Holizarian Fleet? Proč ne? Akorát asi bych tam bej tebou myšáčku penil, takže jsem. Co se děje? Jo, obchod. Cool. Takže jsme přišli o... Co nám zůstalo? Tak, co nám zůstalo? 2-3 křížníky. Ok, cool. Super. Paráda. GG. GG, noure. Rip Christian a Azrael, tedy jejich flotily. Ne, oni žijí dále. Jejich flotily. Kam s tebou, myšáčku? Přemýšlím, že přestaneme možná aktivně působit ve válce, i když... přemýšlím. Přestaneme aktivně působit ve válce, protože nemáme čím působit ve válce aktuálně. Tvoje flotila je jediná, takže se možná stáhneme na Iriamus teďka konkrétně. A uvidíme, co dál. Tím pádem na Riaku započne nová výstavba. Křižníky jsme právě dokončili. Cool. Construction complete. Takže můžeme započíst výstavbu bitevních lodí. Všech. 1, 2, 3, 4. Ok, nemáme Aloise. Paráda, paráda. Což mi říká, že bychom mohli upgradeovat nějakýho Aloise, co? Mouty, kolik máme moutů? 4 navíc. Máme tady nějaký... Bychom mohli spíš upgradeovat na nějakých planetách, kde... jsou ještě distrikty. Ne, a spíš taky, kde je housing nějaký. Tady není vůbec amenities. Teda, no, amenities tam není. Tohle upgradeujte, aby tady měli amenities trošku. Nikdy to upgradeovat nemůžeme, jenom na Vailu. A tady už jsou 3 volné místa a žádný lidi. Na Bihamu nejsou vůbec amenities. What the hell? Tady 10 míst. Potřebujeme lidi tady. Potřebujeme lidi tady. A kde to byl? Endirlang? Endirlang. Tady můžeme taky zrušit ten... tohle stop na nižší populační růst. Chcete s Azraelem nové flotily? Já bych toho chtěl. Já bych toho chtěl, pánové, a taky to nedostanu. Pravděpodobně skonsolidujeme vaše flotily. A vytvoříme ze dvou flotily jednu. Technologie. A jídlo. Paráda. Xeno Outreach Agency. Trade value, immigration pool, food processing facilities. Hyper entertainment forums. Plus 40 amenities. Jej. Jak to, že mě a Christian neupozornil vláda na blížící se 50 000 flotilu? To by mě taky zajímalo. Postavili jsme habitat. Habitat na Zedu postaven. Dokončili jsme konstrukci našeho prvního habitatu a je... and it's finally time. A je čas připravit kolonizační plavidlo a přistát na světě, který jsme sami vytvořili. Z jeho mechanizovaného jádra
k největším vrcholkům. Každý závit, ne, každá natě matička nebo něco, každý šroub, zákruta a blablabla. Všechno navrženo tak, aby to vyhovovalo našim potřebám v našem novém domově mezi hvězdami. Excellent. Excellent. To je jako všechno, jo. To je jako všechno, jo, tohle. Jsem čekal trošku impozantnější teda. To jsem čekal trošku impozantnější, abych pravdu řekl, ale budíš, okej. Okay. 6 distriktů pouze. Můžeme kolonizovat? A... Leisure District. Trade District. To jsou nový distrikty, cool. A já bych rád Zidariány, tam... Tyhle. Nebo tyhle? Jaký je v nich rozdíl? Jaký je v nich rozdíl? V chapadlech? Jo, mají žlutý, ty mají to, okej. Okay. Chceme červený. Glukdur habitat, cool. Tak jo, to je zajímavé. Kdy budou nové volby? Deset let. Jo, což mi připomnělo. To ještě není. Shit. A Vabianská flotila tady. A Inferova flotila se přesune. Ta válka by mohla skončit. Vůbec bych se nezlobil, kdyby skončila. To by se mi docela líbilo. To bylo docela fajn. Ah! Flotily zatím. A je další brána. Flotily zatím v nedohlednu někde. Jak dlouho? Příští rok. Čtyři křižníky byly postaveny. Paráda. Čtyři nové, z brusu nové křižníky. Pošleme okamžitě Myšáčkovi. Navrhuji předčasné volby a odsoudit Kubu k vyhození za skrývání informací, kvůli kterým malem zemřeli dva admirálové. Církev toto zatajení přišlo na tisíce Alois. No, to teda no, ale nevím, jestli je to zrovna Kubova chyba. Buví, jestli oni nemají nějakou skrytou technologii, která jim umožňuje, nebo neznámou technologii, která jim umožňuje skrytý pohyb vesmírem, protože naše senzory nebyly schopné je odhalit. Záhada. Secured.
Colonization in progress. Mhm, kolonizace. Fleet command unit. Stavíme ti nějaké korvety. Infere bys měl. Na Kubu urobíme atentát. Svrhneme diktaturu, nastolíme demokracii. Tady není ale diktatura. Tady ale diktatura není. Construction complete. Nemáme tady ten novej... To je upgrade vlastně ta budova, co jsem to, že jo? To bylo toho... Halo Theater, myslím, že... Nebo komerční zóny. Teď nevím. Ale přidává to víc amenities. Kolik je tady housing? A distriktu je tady spousta, takže... A tohle se přidává... To přidá ještě víc. Takže takhle. Máme zase plno surovin. OK, můžeme to vyměnit na trhu, jestli se to nechce hledat u lidí. A my si zakoupíme ještě nějaký, já si odskočím v rychlosti, protože ještě chvilku pojedeme. V rychlosti si odskočím a nakoupíme si nějaký relikviáře. Nebo jeden relikviář. Tak, za chvilku jsem zpět. Ne, Justýnko, nemůžeš tady se mnou. A tak pojď. A tak pojď, prosím tě. Ty budeš rád, ale budeš hodná, nebudeš zlobit, jo? Ale, ne, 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 boříš mi, ne. Počkej, jsi se zamotala. Tak jo. Šajto. A vy máte už ale frakce, ne, pánové? Vy máte už frakce, nemáte? Kdo z vás má frakce? Ani jeden z vás nemá. Azrael má frakci. Nejhorší. To je ale hodný dítě. No, je to pěkný satan. Je to pěkný satan. Že jo, satan, to víš jo. A vidíš, to bychom se mohli kouknout, Josef, já vím, no, se to lepší vědu. Co mají za... Stejný. Tohle mají lepší. V tomhle jsou lepší, ale jinak zbraně a tohle máme stejný. Tady jim dokonce chybí slot. Cigáro. Ne. Tady jim dokonce chybí slot. Takže... Tohle máme taky na dvojce, ne? Už. No jasně. Tohle potřebujeme vyzkoumat. Ale jak v pohodě. A co ty druhá ta vyštěkáš? A teď si vím, že být to... Dítě v severských krajích, tak mu nesmíš ani vynadat. No jasně, nebo přijde Barnevert a vezme ti ho. Nebo jak se jmenuje. Ta sociálka jich. A...
Já jsem relativně liberální člověk, ale tohle teda jde absolutně mimo veškerý zdravý rozum. Ale to je debata na někdy jindy. Takže tady nám cestuje... Hele, oni se tam chtěli připojit ještě dvě bitevní lodě do té flotily. No vidíš to, Myšáčku, tak dostaneš další dvě bitevní lodě, to je krásný. A je po válce. A je po válce a Mekonas si opět ukousl kousek z Diry. No, oni jsou do sebe tak nějak zakousnutý navzájem. Diry dobylo tady. Jsme jim pomohli trošku. My jsme potřebovali dobít tohle, aby se mohli spojit trošku. A hlavně dobít zpátky ten Dir, což je jejich hlavní planeta. Dobrá, no. Uzavřeli mír teda konečně. Tak, útočníci, hele, počkejte, planety. Útočníci získali jednu planetu, obránci 3. Útočníci 12 systémů a obránci 12. Takže je to víceméně vyrovnaný, respektive Diry získali dvě planety navíc, tak to je fajn. Tohle bych považoval... Irgel Trejni, děkuji. Tohle bych považoval celkem za remízu. Tuhle válku. Co to bylo za skok, prosím tě? Co to bylo za skok, ty Joudo? Si rozbiješ taky trošku. Jak se jmenují ty hra... Mumlinko píše. Jak se jmenují ty hranolky, co kupujeme? Farm... Frights. Kupujeme, my máme tu horkovzdušnou fritézu. Kupujeme hranolky, který... zatím jsme otestovali jako hodně hranolků v tom, hodně značek, a tyhle jsou nejlepší z horkovzdušný fritézy, protože přece jenom horkovzdušná fritéza jako... Není to ono, že jo, samozřejmě, ale není to tak... rozhodně to není katastrofa a tyhle hranolky jsou v tom absolutně nejlepší. Farm Frights. A dlouhý, a jo, to ještě musím napsat, long, protože oni jsou tenčí. Long mají i normál a vlnky. Ale long jsou nej... Tak chcete vlastní flotily? Je mi to jasný, že chcete vlastní flotily. Na to nemáme ale finance teďka aktuálně, takže máte smolíka. Tak a ty mi dej Irgel. Děkuji. Ha! Hmm. Jen takovej dotaz, kolik asi potřebuju sílu na tohle z toho Devourera? Nějakých 60 tisíc nebo něco takového? Myslím, že někdo kdysi říkal. Co tvoje a Kristiánová flotila? Pánové, vaše flotila se bude moct teďka skládat maximálně tak z korvet. A navíc ještě jste se nevrátili z Babilci. Jste zdrhli z boje. Budete vůbec rádi? Budete vůbec rádi, že vás na Zedy nezavřou za zradu Zedariánské církve a za uprchnutí z boje. To můžete být vůbec ještě rádi, že se to nestane. Máte štěstí, že tady není Kuba Šmejkal. Ještě by o tom rozhodl a mohlo by se tak stát. Tak, tahle flotila teda... No, můžete tady zůstat, než přijde tohle, pak skočíme pryč. Komunikace, co chcete? Diry, vy nám dávají peníze. Ha. Minerály a energy kredity. Jo, to je tak, tak když nosíte dříví do lesa teda, děkuju, ale teokratická... Jo, počkej, ale to je nová, to je Diri Sacred Nation, to je něco jiného. To není to velký. To je tohle. Oh, to jsou tihle.
To musí být fakt na mý... To musí být fakt na mém území, to nemůže být ani na federačním území. Co to je za strašnou... Jo, dejte mi klidně, já to beru jako v pohodě, není... No, no stress, ale no stress. Ta vláda, když si byla lepší a finanční problémy nebyly, taky jsme každých 10 let nevedli dvě války najednou. Metaliku, co ty na to? Diverzní akce tady, provést na černo výkop na Valzirinu, kdyby to šlo teda. Pošli Kubu v 1,7 armádě proti 50 tisíc. Abych tam neposlal tady rozvračit revolucionáře Azraela, co? Ne? Nepošleme tam revolucionáře Azraela? Avabianská flotila. Jak to, že Avabianská flotila, která má pouze 6,5 tisíce, je tříhvězdičková? Když kolikrát i 12-tisícová flotila jenom dvouhvězdičková. Podle čeho se to odvíjí? A vzhledem tomu, že hrozí válka s Avabiány, tak posilujeme Inferovu flotilu aktuálně taky. Takže dostane 3 křižníky. 2 křižníky teďka. Tady to stále není upgradenuto, cool. A navíc budeme muset upgradeovat, až někdy doskoumáme citadelu, což bude až příště. Tak budeme muset postavit citadelu. Pravděpodobně asi na Zedu teda, bych to viděl jako první. Možná ten Ocheron. Co na Ocheronu? Možná na Ocheronu. Takže já si momentálně obrana celé církve. Ne, Myšáčková flotila. A Drizdova flotila, Drizdovy rychlé šípy, 10,5 tisíce, ale... Ha, už to začíná. Avabiáni a Hánové uzavřeli hranice. Je to zájemný vždycky tohle, nebo to je... Nebo to musíme udělat taky? Není to zájemný. Overlord Elgikrun druhý. Vypadá nebezpečně. Máme tady když tak 15 tisícovou flotilu Diriu. Tady to je víc ještě. No, to je malá flotila. Takže vy jste se spojili už konečně, spojíte se, paráda, 25 tisíc a přesuneme se, to bychom tam měli ještě být schopni skočit, ne? Jas, výborně, a přesunete se na Riak, pak, nebo Myšáček se přesune na Riak. Tady můžeme postavit co? Amenities slabé. Tohle můžeme ale upgradeovat, což... Kolik máme plynu? 2 plyny. To je slabé. Krystaly nám docházejí. Takže krystaly... To je někde dole? To je dole. Cool. Krystaly. No. Hele. Flotily se vrátily. Flotily se vrátily. Tak, pánové, vy jste tady. Oba jste... Vzhledem tomu, že teďka aktuálně nemáme... Já vás nechám zatím takhle. Já vám zatím nebudu dávat... Nebudu vám budovat flotily nový. Protože kdybych vám chtěl znovu vybudovat flotilu, tak by to dopadlo tak, že je spojím. A jeden z vás půjde si sednout na lavičku. Který ovšem z admirálu je lepší, kterého si necháme. Toť otázka. Toť otázka.
Construction complete. Hurá. Jo, ale to je něco jinýho. Shit. Oh, postavíme tady Jontový kanon. 1080, fuck, to je dlouhý. To bude trvat dlouho, než to postavíme. Musíme čekat, než budeme mít vyzkoumáno a postaveno. Šup, zechníme to. Oba. Jednoho si necháme. Jednoho si necháme, jeden se bude hodit. Mimochodem, jak jsou na tom naše ty, teda jsem koukal vlastně, že jo, ty defenzní platformy jsou v pohodě, ne? Jo. A to není co upgradeovat. Co na Riaku postavit? Jontovej kanon. Ne, potřebujeme citadelu, ok, takže rozhodně víc platform, ale... Pff, shit. Rozhodně víc platform. Co si tady staví? Další bitevní lodě. Co to je? Urážka? To je nic. Shipyard. Jo, a Igry jsme nepostavili, že jo, vlastně. Bitevní loď. Cool. A myšáčko a fotila SD. Co ty máš? Ještě jeden křižník ti postavíme. Jednu Vigu class. A Kitten Destroyer. Ještě jedna Viga class. Po jedný korvetě. Cool. A to bude docela rychle, tam jsou dvě loděnice. Dostav jim flotily, máš 5000 alloys. Cool. To sice mám, ale k čemu mi jim dostavit flotily, když budou mít 2000, 3000, 4000 sílů každá. To už je logičtější je spojit, aby měli třeba 8, 10 000 sílů. A nebo radši vylepšit tyhle flotily, co máme, protože na nás tady bude čekat tahle avabiánská flotila, nebo spíš hánská flotila evidentně, 23 tisíc. Tady nějaký 4 tisíce, takže budeme se muset bránit těmhle s těm flotilám. Ale my co uděláme je, že myšáčková flotila se přesune sem. Protože tohle je náš další... cíl. Tyhle soustavy. V dobývání. Tohle je náš další cíl v dobývání. Můžu poprosit o tak korvet? Cože? O tak korvet? O 10 korvet? Máš korvety už, ne? Kolik máš korvet? 9 korvet, další 30 stavěj, 12 korvet. Cool. Tak, co se tady dělá? Habitat. To je hezké, to se mi líbí. To je fajn přídavek. Housing to chce. Takže district dává housing, tenhle. Trade district dává housing a clerk job. Plus ty clerkové produkují amenities a trade value. A leisure district produkuje... society, unity a amenities. Plus tady můžeme stavit budovy. By mě zajímalo, jestli tady můžeme stavit stejné budovy, anebo tady budou nějaký special budovy. Stavíme tohle. A Astarte, na Astarte zbývá poslední district volnej. Je otázka, zdali chceme si nechat jako... housing. No, ten city district. Oh, pozor. Jo, já jsem vlastně chtěl relikviář, co? 48 tisíc. Noise. A sakra, blížíme se limitu. Máme Shrouda. Zeredianští věci jsou připraveni k výzkumu čehokoliv pro blaho všech Zeredianů, ano, přesně tak. Metaliku, bohužel zatím nemáme kde co zkoumat. Bohužel.
Oh. Schválně. Schválně. Děláme s tebou akci. Jste hrdinové? OK. Zatím jste umístěni na zadu. Dokud neskončí vyšetřování té bitvy. Zdali jste udělali všechno, co jste mohli. To bude drahý. To bude drahý, kolik máme surovin, můžeme něco... Jo, docházejí nám rare krystaly, no docházejí, nedocházejí, ale 500 krystalů jsme přišli teďka. Za tenhle stream zatím. Koupíme takhle jenom. No, tak, prvé, ne, jo, prvé relikviář. To je tady? Sakra, kde je vždycky ten relikviář, sakrýš? Tady. Purchase Caravana Coins. 12 000 koupíme rovnou. Tak, díky. Open Reliquiary. We'll buy a Reliquiary. Contains an ancient chart over long dead trade routes and it includes capital system of Z. Oh. Trade value plus 10%. To nám zvýší energii, ne? Jo, to nám zvýší energii, kredity, co dostáváme. Schválně okolik. 463, na konci měsíce to bude vypočítaný. Čekejte. Mám pocit, že 50 000 flotila je dostatečně vysvětlující. Tam nejde o to, jestli nepřítel měl 30 tisíc, 40, 50 tisíc. Tam jde o to, jestli jste náhodou neměli zemřít v boji za Zederianskou církev. O to jde. To byla taková skrytá zpráva pro Fangio, ten ještě naživu. Jasně, Fangio si užívá vládu na Vildoru. Ne, tam je Kuba Šmíkal, kde je Fangio? Lord Fanger. Jurkšondar sektor. Jurkšondar sektor. Vládne tady. Tam myslím, že tady ty nově nabitý, ne? Ne? Tady není nikdo? Na Serpesu. Tady není žádný guvernér. OK, nevadí. Smaila má 193 let. Mhm. A už začíná být 0,6% šance, že zemře. Drist má taky 193 let. Schválně. Lord Fanger má 134 jenom. Schválně, jestli pak se... Je zajímavé, že Old Pepik se může dožít jenom 150. Nebo je tam ten limit 150. 175 uši. Lancaster už má... 192... 150 Christian a 150 Infer. Mišáček má taky jenom 150, Azrael má 190. A Josef má taky jenom 150, zajímavé, zajímavé. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl dělat. Jo, zahrát si ještě automaty. Jo, teda počkat na konec měsíce, to bude teďka 463, 464 watt. To bylo velké navýšení z trade routu, ok, děkuji. A kontakty. Communicate, play the slots, pull the lever. A máme nic. Shit. Tak znova. Máme nic. A shit. Tak znova. A nemáme mince. Sakra. Tak jsme dohráli. Tak zase příště. A shroud. Kolik mám já? Metallic. A
Metalik, ty seš vědec, ty seš tady 65 a 150 maximálně, no maximálně. Ať už že potřebuje podpořit vědu a fyziku. A jo, to bychom měli, no. Můžeme upgradeovat vědecké stanice někde? Můžeme. Co je tohle? Jo, to je ten Ancient Trade Route. Tady můžeme podpořit vědecké stanice. Vyžaduje to jeden plyn, ale plyny máme dva, takže na Zedu vyupgradeujeme vědecké stanice. Tady je moc nezaměstnaných. Tyjo, na Bihamu je 13 volných pracovních míst. Potřebujeme lidi na Bihamu. A start má nezaměstnaný, paráda, takže tady postavíme. Vyupgradeujeme to. Výzkumní stanice. Tak, to je ono. A Shroud. Komunikovat. Minule nic moc. Tak co teďka? Můžeme vyvolat psionického avatara, což absolutně nevím, co to je. Možná se objeví nějaký modrý týpek s vocasem. Ale je to velká šance. Střední šance je, že dostaneme vyšší dosah senzorů. A malá šance je, že nám zvednou unity. Takže psionic avatar zkusíme. The psionic power required to summon an avatar is bring it to others is simply beyond that. Poslední tři šraudy byly úplně nejvíc na prd, nic. Ach jo. Neko nás porazili, ale Leviatany. Nebo nějaký Ancient Threat. 56 tisícovou flotilu na to měli. A Oskox staví tyjo jednu bránu za druhou. What the hell? Jedna, druhá, třetí, tebe čtvrtá, pak vytvoří a tady se objeví mega armáda. Recyklace. Chceme recyklovat. A chceme... Ne, leader experience nemusíme. Chceme růst populace teďka teda vlastně? Asi ne, ne, nechceme. Ne, nechceme, ne všude, ne, ne všude. Tak, beta celý je upgradeovaná, cool. Takže defenzní platformy, jako i další. Boom, boom, boom. Construction complete. Oraj, no jo, přiletějí z jiný galaxie. Hallowed are the Oraj. Musíme šetřit Aloyze, protože budeme upgradeovat Citadelu. Budeme stavit Jontový kanón a budeme stavit Titána, takže potřebujeme teďka šetřit Aloyze. Žádná munka insane. Žádný utrácení. Jo, akorát Zedy je přelidněna. Shit. A teď já můžu upgradeovat tyhle ty... Tohle sto. Yes. Vacegi Warrior Clans. To je zase... Říše jedné soustavy. Ano. Se pěkně drolí ta galaxie tady. Kaloktora získala tady při soustavy, what the fuck? Diri Republic Stars získali tady dvě? Jak se ale zabitý. Vůn. Jak jsme na tom s výzkumem? 15 měsíců. Kolik máme hodin? Ještě chvilku to dáme. Ale budeme... plno surovin. Na nějaké stanici možná postavíme...
na nějaké stanici možná postavíme... Nemůžeme nikde, všude je něco postaveno už. Není, tady není. Na Vildoru. Na Vildoru můžeme postavit... nemůžeme šít. Ne, můžeme, to je tady. Resource silo. Stavíme silo. Stavíme silo, ať máme. A možná prodáme consumer goods za energy kredity. S těma se dá pak líp zacházet. Zatím jenom takhle, ať to nabíhá a nejdem, nestrácíme zbytečně. Tak a... technologie, výborně. Co můžeme mimochodem vyupgradeovat? Hardnock, to je až tady. To jsou nedůležitý stanice, to nepotřebujeme upgradeovat. Tak. Nový výzkum. Nutrient replication, jídlo. Lifespan. 5 let, ale 103 000. Aj, to bude trvat dlouho. Ale je tam lifespan, je to 5 let. Budeme zase o něco blíže 200. Ale já si vyskoumám tady améby, flagelu. No, já jako nejradši bych tohle. Drist se nedožije, to ne no. V zájmu lidu. V zájmu lidu. V zájmu lidu. Tím by se měly vyřešit problémy s nezaměstnaností, ale... ale problémy s housing přetrvávají. Ty vyřešíme pomocí tohoto. Jak to mimochodem vypadá? No, habitat je v pohodě. S amenities na těch planetách. Tady je blbý amenities. To stojí plyn, ale. Plyn už nemáme. Plyn už je na nule. To je blbé. To úplně dole na jídlo. To úplně dole na výzkum. To ne. Buď to jídlo, nebo lifespan, ale lifespan je lifespan, prostě jedeme na dlouhověkost, takže... Takže... Myšáčková flotila sílí, 36 000. Myšáčková flotila je zatím nejsilnější, myslím, že v historii. O co, že se nemůžeme skočit? A můžeme, cool. Skočíme se. Výborně. Skočíme sem a... Než to refreshneš, pojedeš zatím nabíhám. Tam to trvá 200 dní. Tak, kolonizovali jsme planetu. Paráda, nová planeta je kolonizována a teď kde je tady, to je tohle to. Secundus, Istareus Secundus, nice. Tak na Vildoru máme silo na suroviny a ještě počkáme na výzkum, jasně. 5 měsíců. Čí to je flotila? Ha? Diri, jo. Okay. Mimochodem zdravím, kolik je mi let, prosím, opozdil jsem se. Nazdar Kubo, 176. 176 teprv.
195 Smaila. Smilo a Drizde, dokážete to? 5 let, ještě 5 let. Ještě 5 let a oslavíte 200. Oslavíte 200. To bude docela, to budování těch nových flotil bude záhul na energy kredity teďka, takže budeme muset upgradeovat. Jo, a na to potřebujeme plyn a ten nemáme teďka aktuálně. A to potřebujeme krystaly. A ty máme. Možná... Tady je strašně moc míst. No, při nejhorším zbourám ten stronghold, který je tady relativně k ničemu. Čtvrtá brána. Okay. Tak, technologie. Výborně. Minerály... Zatím to stále žádné megastruktury. Dáme si něco rychlého, což je tohle. To zvládne Apophis za rok vyzkoumat. Construction complete. Paráda, na Zedy se našlo ještě nějaké místečko a vybudovali jsme tam nové budovy a ubikace. A příště můžeme zbourat i tu Stronghold, no taky, tady. Holotemple. Zatím necháme bejt, zatím nepotřebujeme upgradeovat. Potřebujeme našetřit alloys. A... jsem nechtěl. Výborně, ideálně můžeš skočit rovnou, paráda. Je tu Old Pepik, byl tady, tak, myšáček, jo, aha, on měl 36 tisíc jenom kvůli tomu bonusu tam, ty kráso, ok. Má 25 tisíc flotilu teda nakonec. Tady máme loděníci. Ještě tím můžeme něco dostavit. Při nejhorším můžeme něco dostavit. Ale... já myslím, že teďka by to mohlo i časově, vzhledem k tomu, že už je 10 hodin téměř, tak by to mohlo stačit. Takže... já jen, že bych si s ním chtěl vyměnit pozici na Zedy. Ty jsi slunce jasné. Ne, počkej, to je Hampel David. Aha, David Hampel je slunce jasné. Sakra, když byly minulé volby. Ne, Kuba Šmejkal už je guvernér. Na Vildoru vlastně. Jo, teď já jsem si říkal, proč na Vildoru. Na Vildoru. Smula. Tak všechno jinak. Kuba Šmejkal není slunce jasné. David Hampel je slunce jasné. Drize, dobrou. Takže jo, to by pro dnešek stačilo. Stellaris zase. Dojeli jsme válku, pravděpodobně nás čeká další. Jak to vypadá s flotilou federační? Hele, docela dobrý. Možná, aby se neřeklo, tak jim tam můžeme něco vybudovat. Nějaký křížník bychom mohli se jeden. Tak, aby se neřeklo. A abychom taky přispěli nějak. A jinak celkem OK. Tady to byla víceméně remíza ta válka. A jo, ten kanát se nějak zase rozrůstá, tyhle staví Elbrány, to bude zajímavý, co z toho vznikne. Evandary jsou pěkně taky rozlezlí a my se postupně rozlejzláme též, tady zabereme, zkusíme zabrat tyhle ty soustavy, nevím, jestli na to bude influence, na něco rozhodně. Zabereme tyhle ty zatím, co tam je,
3, 6, 4, 12, temná hmota, 4, 7, 4, 5, 17, 9, hezký. Jo. Ohohoho, pozor, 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 to je zajímavý, to je zajímavý, tak ten budeme chtít. A jo, to je asi tak nějak všechno furt při starým. Všechno furt při starým. Co se týče let, tak je vám 196 nejvíce. Myšáček 70, Infer 79, 102 Christian, Azrael 178, Drist 196, Josef 75, Smaila 196, Metallic 67, Metallic je nejmladší, ne? Jo. 195 Lancaster, 190 Apophis, 96 Acer druhý, Ushimisako druhý, 99, 137 Lord Fanger, 113 Pepi, Pekasaurus Rex 93 a 177. Ha, počkej. Ha. Je, je zajímavý, že tady v těch dvou planetách si nemůžu dát, že tam není guvernér. A, create new sector, cool. Bomba. Já myslím, že se to tvoří automaticky. Bomba, dobré, v pohodě, super, krása, paráda. Jo, příště budeme pokračovat, příští úterý budeme pokračovat, tohle je už ze církve všechno. Všem, kteří jste tak děkovali, všem, co jste sledovali záznam, děkuju a mějte se moc krásně a my se uvidíme někdy příště, tak čau.